Dit is me toch rief. Nee, dat is belangrijk. Nou, wie is goed belangrijk spraven? Ale sice ještě moc neumím. To je anglicky, že jo? Jo, a já teď nový... dívám teda hned na telefon. Nový, on má dlouhé vlasy. Blond. Blondiaté. On... že jo? On má... blondiaté vlasy. A teď mi řekni, jak se řekne vždycky malý. Li? Lite? Správně. A velký? Pink. Pink. Ne, big. Ale to nevadí. Jo, tak u dalšího videa zdá.